Dynam Bridge. Z Ondřej Rumla bude James Brown. Yeah. Fellas, I'm ready to get up and do my thing. Yeah. I wanna get into it, man, you know. Like a sex machine, man. Yeah. Moving, doing it, you know. Yeah. Can I cut it up? Go ahead. 1, 2, 3, 4. Your arm, then use your palm. Stay on the scene like a sex machine. You got to get the feeling. Shoot it, born. Get it together. Right on, right on. Get on fire. Get on up. Stay on the scene. Get on up. Get on fire. Get on hey, up. Bitch. Machine, the way I like it, just the way it is. Stay on the scene like a sex machine. Stay on the scene like a loving machine. Stay on the scene like a loving machine. Bobby, let's take him to the quit. You wanna hit it and quit? I wanna hit it and quit. Let's hit it. Ondra Rumla jako James Brown. Ty jsi muzikant, zpíváš samozřejmě výborně, ale musím teda říct, že jsou tam určitý jako věci ve tvý postavě, s kterýma se nedá nic asi dělat, že jo? Že vypadáš jako, když se trošku pokazí televize a díváme, mám pocit, že James Brown byl asi třeba takhle velký a takový jako macatější, že jo? A tohle to vypadá přesně jako, když se to prodlouží, ten obraz. A zase dobrý, jako, že přesto ty maskéři umějí prostě na těch správných místech toho Jamese Browna z tebe jako udělat, protože tady je to jako James Brown a když jsem se díval zezadu, tak vypadáš jako hlavní představitel muzikálu Muž, kterému ukradli prdel, podle mě. Takhle je muzikál. Ten jsem vymyslel v zákulisí. A napsal. Bude. Tak, Marti. Musím teda říct, že jak jsi se hejbal k tomu mikrofonu, jako to, jak to bylo takový to neustálý ten maraton těch pohybů, tak jsem zase myslela na tu Jane Fonda. No. Jak cvičí ty zadkový svaly. Ona ti teď řekne, co se jí dělo po celém těle, když jsi zpíval. Koukala jsem na tvoje bicepsy, tricepsy a všechny různý a jiný cepsy. Ne, vycpaný. A teď se dozvíš, kde měla husí kůži přitom. Já řeknu už ten konec, absolutně se mě uspokojil. Hey, baby! Sex machine. Janku? Bylo to s velkou energií a skvěle zaspívaný a hlavně skvěle nafrázovaný, což teda u toho Jamese Browna je prostě to základní poznávací znamení. Super, díky. Děkuji. Děkujeme i vy.
Ondro, tak já musím říct, že ty jsi tady podle mě dokázal, že jsi úplně fenomenální zpěvák, že zaspíváš cokoliv. A co se týče tvýho hlasového projevu, tak já si myslím, že třeba James Brown byl ten člověk, kterýmu, když ženy říkali ne, tak mysleli ano. Tak já ti říkám ne. A co se týče zbytku, tak do příštích kol už se úplně vykašli na ten zpěv, to máš za 1000%. A pak už jenom ten vnitřek. Díky, bylo to super. Díky. Vidíš to? Takže je toho ještě hodně. No, ne, dobrý. Hele, já teď ještě nechám Jakuba něco říct, a pak si ji můžeš odtáhnout do zákulisí. Tak, pojď. Tak samozřejmě James Brown, on, jak jsi říkal, měl asi 155 cm, že jo? Takový jakoby štaflík, to bylo spíš jakoby špagetka taková, ale jakoby maskersky fantasticky udělaný, zaspívaný fenomenálně. A já jsem se těšil na ten rej, na ten festival těch nohou, jak on těma kopítkama tam takhle vždycky... A to tam ještě maličko chybělo, ale jako jinak celkově výborně odvedená práce. Děkujeme. Ondra Ruml jako James Brown. Více videí zdarma na novaplus.cz.